Sparta a Letná. Tohle spojení je pevné téměř od začátku 20. století. První hřiště otevřené na jaře 1905 vedle letenského zámečku je však jen provizorním a dočasným domovem. Vysoké roční nájemné 1800 korun, které vedení klubu platí majiteli, německému továrníkovi Richterovi, nutí funkcionáře poohlédnout se jinde. Zbytky lanové dráhy, která diváky dopravovala od řeky nahoru, zůstávají dnes už jen němým svědkem tehdejších časů. Teprve během první světové války propůjčuje městská rada Spartě pozemek u vodárenské věže. 13. května 1917 se slavnostně otevírá nový stadion ve vítězném zápase s Viktorií Plzeň. Teprve teď se Sparta může na pláni nad Vltavou cítit opravdu jako doma. V roce 1921 dokončuje za 900 000 korun majestátní tribunu pro 1624 sedících diváků, tehdy největší ve střední Evropě. Návštěvy rostou až na rekordních 26 000 diváků. Velká investice se postupně začíná vracet. V roce 1934 však dřevěnou tribunu spaluje nelítostný požár. V jeho plamenech schoří všechny památky na prvních 40 let klubu. Poháry, medaile, fotografie, kroniky. Škoda 2 miliony korun. Vynásobte to stem a možná budete mít představu, kolik by to dělalo dnes. Archivář Rudolf Richter jen bezradně lomí rukama. Za 5 minut schořelo čtvrtstoletí mé archivářské práce. Co jsem se nastaral, naopatřoval. Ani oprašovat jsem nedovolil, aby se nic nepoškodilo. A co to bylo platné? Tragédie vyvolává solidaritu srovnatelnou snad jen s odhodláním českého lidu po požáru Národního divadla. Pomoc v nouzi přichází od skalních fanoušků i konkurenčních klubů a během 20 měsíců stojí nová ocelová tribuna z dílny Vítkovických železáren. Masivní železobetonová konstrukce přežívá světovou válku i pohnutá 50. léta. Po 3 desetiletích ovšem dosluhuje. V ateliéru architektů Cyrila Mandela a Vladimíra Syrovátky vzniká projekt na celkovou přestavbu. Hřiště je zahloubeno o několik metrů níž a střecha tribuny se tak srovnává s úrovní okolních domů. Z brusu nová aréna je otevřena na jaře 1969. Do hlediště se vejde 35 000 diváků a na soupeře čekají nejrůznější nástrahy. Když jsem sem přišel v tom roce 1991, tak se ještě vstupovalo na hrací plochu v těchto místech tunelkem, ouským po schodech pod zemí. Šlo se samozřejmě pod tribunou z kabin a vycházelo se tady přímo na tu hrací plochu. Ještě tady nebyl ten tunel, který tady dneska je. Neuvěřitelné bylo to, že když ty mužstva šli za sebou, nastoupila Sparta, obrovský rachot. Když je soupeř, tak byl neuvěřitelný pískot na to stadion, když bylo vyprodáno, což byla zase zvláštní atmosféra. A to ještě tenkrát bylo před tou rekonstrukcí asi 33 000 diváků se tady jsem chodil. Takže to bylo opravdu další taková atmosféra jiná, než je dnes. K poslední rekonstrukci dává na podzim 1993 povel tehdejší prezident Petr Mach. Během 3/4 roku dostává stadion nový kabát a kapacita se snižuje na 20 000 míst. Provoz přestavěné Letné zahajuje 9. září 1994 bezgólové derby pražských S. Pomyslnou pásku přestřihává premiér Václav Klaus a možná si ani on sám nevšímá, že se všechno dodělává doslova na poslední chvíli. Ten den při utkání pamatuju, že jsme měli spoustu práce, já jsem ani nevěděl, že se fotbal hraje, protože to se všechno zařizovalo, klízovalo a tak dále. A když si vzpomenu na to, že ještě ráno tady jezdili auta s asfaltem a odpoledne se hrálo, to bylo až neuvěřitelné. Tak já nejsem žádný velefotbalista, ale ten stadion hezký je a já myslím, že to nemůže být nikde pochyb a je dobře, že takový stadion máme. Uplynulo další čtvrtstoletí a stadion stále dobře slouží a hlavně ho neopouští jeho neodmyslitelný génius loci. Už více než 100 let je tohle magické místo domovským přístavem pro všechny pravověrné Sparťany. So, welcome again.